a o tom, jak důležitá je pro člověka strava, kolik dní by vydržel třeba uvíznutý v koloně aut bez jídla a bez vody, tak to s námi probere výživová poradkyně Dominika Marková. Výživová poradkyně Dominika Marková už s námi sedí ve studiu. Já vás moc zdravím, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste sama jak dorazila k nám do studia na Francouzskou? No tak jelikož to bylo takový narychlo a nahonem a bála jsem se trošičku té situace, tak jsem přijela na kole. Takže no to je ideální způsob. Ideální způsob a já bych teda nechala stávkovat stále. Můžu vám říct, že jsem už vyrážela teda nejenom, tak musela jsem do práce už 6 ráno a věřte mi, že jsem v životě nepotkala na cyklostezce v 6 ráno tolik lidí, usmělých lidí a opravdu to bylo hrozně příjemný. Jako. My jsme říkali, že by to mohlo být častěji, nebo že bychom se takto naladění mohli nechat, protože jsem někde četla komentář, jako by se Praha proměnila v Amsterdam dnes. A ono i tou atmosférou, kdy původně to bylo tlačeno do té situace, že tady začne panika, tak najednou ta Praha se probudila do krásného teplého rána, lidé vytáhli koloběžky, vytáhli kola. A přišli nebo třeba přišli pěšky, no a myslím, že všichni byli úplně v klidu. Já jsem úplně nadšená z toho, jak se Češi chovají, jak nikdo na sebe nekřičí, nikdo se nikde nemačká, lidi se pouštějí sednout v tramvajích, ona jede sice jedna za půl hodiny, ale nikdo se nevzteká, že musí čekat, tak všichni stojí, čtou si. Já myslím, že to obrovsky prostě přispívá k té pohodě. Mm-hmm. Právě, že ten stres, který prostě se lidi všichni báli, tak dneska se říkají, že ono se vlastně nic neděje, všecko je v pořádku. A jako já celkově z pohledu zdravého životního stylu, já bych je nechala stávkovat pořád. Mm-hmm. Ať stávkují, akorát by nastal ten problém, že dneska hodně lidí prostě dostalo volno z práce, do práce přijet nemuseli, protože se chtěli vyhnout tomu a ono by to takhle nešlo dlouhodobě. Takže potom by možná z té bezvadné náli, co dneska byla, ten stres nastal možná i na těch cyklostezkách. Tak alespoň ten dnešek si můžeme tímto způsobem užít, ale pojďme se dostat k tomu, o čem se tady máme určitě bavit. Kdybychom úplně nasimulovali situaci krizovou, jak dlouho by člověk vydržel někde zavřený, uvězněný, bez vody a bez pití? No tak ono bez vody a bez jídla, tak pardon. Ono samozřejmě mnohem déle by prostě vydržel bez toho jídla, než bez té vody. My asi tady nemusíme jakoby řešit nějaké úplně krizový, že bychom někde zapadli v závalu a tak dále. Tam to nejde, ale spíš takový možná to původně mohl být takový trénink, jako co se stane, až pojedeme na ty dovolené, zůstaneme někde v koloně, uvěznění a tak dále, či nějaký takový to krátkodobější, čili vždycky jako strašně důležitý je mít hlavně to pití. A asi jako v tomto případě nejlépe mít je prostě nějakou čistou vodu, nic prostě moc sladkého a tak dále, co evokuje prostě další nutkání, ale tam potom nastává ještě ten velký problém druhý, že prostě jako když někdo stanete uvíznuti, tak prostě sice se napijete a teďko prostě kde vlastně jakoby ten typ přebytečné tekutiny prostě odložit. Takže jako v tu danou chvíli bych to řešila tak jako nějakým způsobem rozumně. A pokud by to bylo hodně extrémní, tak jako já bych se vybavila na takovýhle věci opravdu lehkými jídly, tak aby to nebylo těžké, aby to bylo opravdu spíš ovoce, zelenina, možná pro nějaký případ teplého počasí, tak bych asi volila i nějaký chladící box, který dneska taky není nějak nákladný, aby prostě ty potraviny opravdu, když byste někde skončili dlouho, tak v tom vedru potom eventuálně teple by došlo ke zkáze a byly by vám úplně k ničemu. Já jsem se dočetla, že například dítě v rozpáleném autě nebo tvrdě trénující sportovec se může rychle dehydrovat a přehřát a zemřít už za několik hodin. Určitě samozřejmě u těch dětí ten pitný režim je prostě mnohem víc potřeba. Oni prostě, když si to určitě vzpomenete, že jako děti, když jste prostě se někde proběhli, přiběhli z hřiště, tak jste pustili prostě kohoutek s vodou, strčili hlavu po to a pili. Jo, že ta potřeba té žízně je veliká. Takže vyvarovat se vůbec, jako říkáte, že prostě v extrémním vedru vyvarovat se takovýhle veder vůbec celkově v rámci prostě dovolených a to nemusí být žádný jako extrém, že bychom zůstali někde zavřeni, ale prostě vyvarovat se vůbec jako nějakému bytu dlouhodobějším na slunci nebo něco, snažit se prostě vyhledat. Mně teď napadla situace a ta už je docela reálná, kdy se člověk vydá autem na dovolenou a je docela dost možné, že v tom největším návalu někde v tom autě těch 12 hodin zůstane na dálnici viset. To je právě to, co si myslím, že jsme si mohli dneska natrénovat, kdyby lidi vyjeli těma autama, ale oni nevyjeli, takže to jsme si natrénovali. Opravdu prostě jednoznačně doporučuju prostě hodně zásob, co se týká pití,
ten pitný režim, nějaké to ovoce, nějakou tu zeleninu, eventuálně nějaké lehké sušenky. Rozhodně bych prostě nebalila, já vím, že jsme prostě zvyklí, jo, prostě vy možná méně než já, prostě řízek, okurčičku, teď to mít zabalený. Já si myslím, že vás to nemůže v rámci, ano, když pojedete na hory, tak možná, že prostě v tomhle, a když pojedu na letní dovolenou, tak v tom teple mě to prostě naprosto nemůže uspokojit. Čili prostě snažit se jakoby co nejchladnější. Já bych v tomhle tom extrému prostě měla rezervní balíček, jinak já jsem celkem zastánce toho, že dneska máme možnost se občerstvit prostě v blízkosti benzínových čerpacích stanic opravdu něčím čerstvým, než tedy jakoby skladovat něco, něco to. No a když už by ta situace prostě nastala, tak říkám prostě mít připravenou tu vodu, nějaké lehké ovoce, ale hlavně snažit se co nejmíň, pokud by to byla opravdu stojící kolona toho času, trávit přímo v tom autě. Když tam jsou děti, vyjděte s nimi, když to stojí, nikam to nepopojíždí, trošičku pohybu a hlavně prostě ty děti se snažit i trošku zabavit. Takže počítat nejenom tedy v rámci výživy, co se týká, ale prostě s něčím, co by jim mohlo prostě poskytnout zábavu, nějaký karty, nějaká slovní hra, aby to potom opravdu nebyly muka nejenom tedy jako v rámci výživy, ale i toho stráveného času. Když se tady bavíme o té výživě, máme zrovna na telefonu naší reportérku Wendy, která mapuje situaci stávky. Ahoj Wendy. Ahoj holky, zdravím do studia. Ahoj. Tak zbalila jsi s sebou řízek nebo jsi vzala hodně vody, kdyby si náhodou někde jako strávila dlouhý čas na slunci, nebo jak jsi se připravila? Báro, tuhle otázku jsem přesně očekávala, musím tě zklamat, řízek jsem neměla. Měla jsem docela zdravý jídlo, a to těstoviny s tofu a se zeleninou. Takže jako teda přiznám se, neodolala jsem a koupila jsem si tady párek v rohlíku, jo, ale snažila jsem se, aby to bylo zdravý, no. Tak to nevím, jestli se ti Wendy úplně povedlo, ale nevadí. Máš mi přeřátý organismus z toho parku, ale hlavně, že nám neumřeš hlady. Možná bychom se tě mohli zeptat, když jsi v ulicích Prahy, jaká je situace ohledně stávky a jestli už stávka vyšuměla. Jo, já myslím, že už to docela vyšumělo. Je tady klídek, všude kolem jezdí spousta tramvají a autobusů, takže já si myslím, že už je to v pohodě. No a myslíš, že příště, kdyby se zase začala dít nějaká takováhle extrémní situace, tak už se polepšíš a ten párek jíst nebudeš? No, tak to ti slíbit nemůžu teda. Možná, nevím, zkusím to teda. Ale je pravda, že za to tofu tě moc chválíme. Jo, děkuju. Tak jo, Wendy, tak buď dál na drátě, kdyby se něco dělo, my se s tebou určitě spojíme a ať to v ulicích Prahy jde a ať se ti daří v práci. Zatím pa. Čau. Ahoj. Po telefonátu s naší reportérkou Wendy, která dneska jedla tofu, ale taky se neubránila párku v rohlíku, no prostě chutě jsou chutě při tomhletom teplém počasí, si povídáme o zdravé výživě s výživovou poradkyní Dominikou Markovou. My jsme skončili právě u toho, že jste říkala žádné řízky, když jedeme na dovolenou v teple v autě, co ovoce, zelenina. Co se může stát člověku, pokud si opravdu ve velkém horku dá klasicky pivo a klobásu, když je na nějakém festivalu, řekněme? No, já si, víte co, jako otázka je, zdali je na to zvyklý. Člověk, který je zvyklý na tu klobásu, dá si pivo a klobásu, tak se mu pravděpodobně nestane nic z jednoho piva. Samozřejmě, čím si těch piv dá víc, čím bude větší teplo, tak ty následky asi si dokážete představit a já si myslím, že jsou všeobecně známé. Tam potom je asi nejdůležitější spíš se vyvarovat potom nějakého kontaktu s vodou a nejít si jako chytře zaplavat, že prostě já to jakoby zvládnu, že tak. Vy jste se hodně chytla toho piva, já jsem spíše jako chtěla namazat na tu klobásu, protože si pamatuju, já jsem minulý rok byla ve Španělsku a tam tehdy moje spolubydlící bylo nějaký 35 stupňů ve stínu a ona si dělala na oběd, normálně si smažila nějaké klobásy nebo něco takového a v ten moment já jsem nebyla schopná toto pochopit, protože já v létě, co do sebe vpravím, tak je tak maximálně salát s tuňákem, ale nedokážu si představit, že bych něco takového připravovala jako těžké jídlo v takovém vedru, protože může to tomu organismu nějakým způsobem jako vyloženě uškodit. Víte co, jako ono mu to může uškodit, jestli ve vedru nebo v zimě. Já si myslím, že prostě jako tahle strava rozhodně není racionální, rozhodně není zdravá. Ale samozřejmě pro člověka, který jakoby o tom nepřemýšlí, který neřeší zdravou stravu, tak v tu danou chvíli, kdy prostě on si v velkém vedru udělá tu klobásu, tak asi bude mít pocit, že prostě mu to vůbec neubližuje. Jo, čili tam potom by bylo potřeba se na to podívat v komplexu. Já vám naprosto rozumím, že pro mě představa ve vedru udělat si klobásu, tak mě by bylo určitě špatně.
a možná by mě to snad ani nenapadlo, že by mě nemohlo být špatně. Možná na těch festivalech, třeba jak to říkáte, že by vám bylo určitě špatně, tak já jsem přesně na festivalu, ty tam tady něco voní, tady něco voní a mě to prostě, já vím, že mi bude špatně a já to vím, ale já to prostě s ním a pak mi je špatně. No vidíte ale to. I když to vím, tak já si to prostě musím koupit. To je příklad nepoučitelného člověka. Ano. Ale já to vím prostě, že ale já si myslím, že je spoustu lidí, kteří prostě jako si to tak jakoby vemou a dají a ochutnají si to prostě a užijou si to. Já zase jako přesto, že spoustu věcí řeším v komplexu, tak si myslím, že pokud opravdu je to výjimečná situace a prostě nejste festivalová reportérka, netrávíte dva měsíce na festivalech a není to denní vaše jídlo, tak pokud v tu danou chvíli prostě na tu jednu klobásu máte chuť, tak si ji dejte a pokud už předem víte, že vám bude špatně, tak s tím počítejte a je to vyřešený. Jako. To já vám v tom samozřejmě bránit nemůžu. To netvrdím, že bych to schvalovala, rozhodně to nepatří do nějaký zdravý stravy, ale prostě zase chutě jsou chutě a věřte mi, že i v rámci klientů, když prostě vidím, že ten člověk prostě jsou věci, které si nechce odpustit a který prostě jakoby nechce se jich vzdát, no tak potom říkám, tak si to dejte jednou za měsíc a užijte si to. Mm. A snažte se prostě to vykompenzovat prostě v těch ostatních dnech a srovnat si to. Čili jako někomu z toho bude špatně, ani ho to nenapadne, někdo ví, že mu z toho bude špatně, prostě udělá to a někdo už je prostě tak, že si řekne prostě mě to za to nestojí. A my než ten povídáme si o stravě na stávku, co byste měli dělat, když třeba uvíznete buď ve stávce, anebo třeba v dopravní zácpě s výživovou poradkyní Dominikou Markovou. Myslím, že poslední věc, kterou bychom mohli shrnout, je krabičku poslední záchrany. Co bychom tam měli mít, když se něco takového stane? KPZ-ka? Ano, KPZ-ka, vyjmeme to, jak to bylo to původně, vyjmeme to prostě z pojmu té výživy, čili rozhodně bych zavedla pití, ovoce, zeleninu, domrazící tašky, nejlépe, baťůžek na záda a hurá do stávky. Tímhle to můžeme uzavřít. My vám moc děkujeme, že jste přišla k nám do studia.